Děkuji za nastavení prezentace. Dobré ráno, vítejte na tomto workshopu. Jsme velmi rádi, že jste dorazili. Mnoho účastníků s námi má zkušenost asi poprvé v životě. Poprvé jsou na workshopu Evropského orgánu pro pracovní záležitosti. Děkujeme, že jste se přidali. Rozhodli jsme se nabídnout tlumočení ve všech těch jazycích. Je to pro nás důležité. A pokud chcete něco napsat do chatu, prosím, snažte se to napsat anglicky, ne ve svém jazyce, protože pak to asi nebudeme schopni úplně zpracovat. Pokud chcete mluvit ve svém jazyce, tak se prosím přihlaste přes tu ručičku virtuální. My vám dáme slovo, můžete to říct si nahlas a přetlumočí se to, pokud chcete tedy mluvit česky. Na obrazovce vidíte program. Máme tady tři bloky. První blok se týká vysílání řidičů, přepravě osob. Budeme tady mít prezentaci toho, jak se aplikují ta pravidla vysílání a pak bude následovat diskuze. Já bych vás chtěla vyzvat, zejména pokud jste z těch vymáhacích orgánů na státní úrovni, abyste se opravdu hodně ptali. Druhý blok se týká těch příležitostných služeb převozu osob. Máme tady prezentaci klíčových zjištění ze studia, zase bude následovat diskuze. A třetí blok je věnovaný akci, která se jmenuje Truck and Bus Week, to znamená týden kamionů a autobusů. Tady nám poskytnou prezentaci kolegové právě z toho vymáhacího oddělení, z oddělení vymáhání práva a pohovoří o těch týdnech kamionů a autobusů, které proběhly letos a také budou hovořit i kolegové z Roadpolu. Jak víte, workshop je nahráván a ty prezentace, ale ne diskuze, to se nebojte, jenom ta prezentační část bude publikovaná na našem YouTubeovém kanále. Ty diskuze vydáme z té nahrávky, nemusíte se obávat. Vymažeme fotky nebo nahrávky toho, jak vypadáte, třeba obličeje lidí. Bude to jenom ta prezentace a dáme to na YouTube. A vidíte, že teď už na tom kanále máme různé předchozí workshopy, takže navštivte YouTubeový kanál European Labour Authority, Evropského orgánu pro pracovní záležitosti a podívejte se. Máme tam různé jazykové verze. Asi za 3 týdny po tomto workshopu tam budou všechny jazykové verze. A chtěla bych vás tedy vyzvat, abyste nás začali sledovat na YouTube. Bude tam brzy více různých videí. A teď už dám tady slovo kolegovi Federiku Pancaldovi. A přepínám. Dobrý den všem, díky Ivoně. Vítejte na tomto důležitém workshopu. A jak říkala Ivona, pokud jste tady. Poprvé, tak vás vřele vítám. Pro ty, kteří nás zatím neznají, kteří neznají Evropský orgán pro pracovní záležitosti, tak je to nový orgán založený v roce 2019. A jeho cílem je napomáhat spolupráci mezi členskými státy a sociálními partnery, pokud jde o vymáhání legislativy v oblasti mobility v Evropské unii. A součástí toho je samozřejmě i silniční doprava, proto tady dnes jsme. Naším cílem je asistovat Evropské komisi v podpoře členských států a sociálních partnerů, pokud jde o implementaci
legislativy, ze které se stává balíček mobility 1. Také jsme odpovědní za koordinaci sociálního zabezpečení, boji proti práci na černo a řešení otázky vysílaných pracovníků. V kontextu silniční dopravy jsme naše aktivity v roce 2022 strukturovali pomocí takzvaného akčního rámce. Ten akční rámec se stává ze třech pilířů. Tyto tři pilíře odpovídají tedy třem hlavním skupinám aktivit, které děláme. To znamená informace, administrativní spolupráce a vymáhání. Pokud jde o vymáhání, o tom budou mluvit kolegové ve třetím bloku. Do vymáhání patří analýza, posouzení rizik, boji proti práci na černo a i podpora přeshraničně koordinovaných inspekcí. Budeme o tom hovořit ve třetím bloku, jak už jsem říkal. Já se teď budu soustředit na ty pilíře informací a spolupráce. Na dalším slajdu bych rád upozornil na jednu z našich hlavních iniciativ v rámci toho akčního rámce, a to je kampaň, která se anglicky jmenuje Road to Fair Transport, to znamená cesta ke spravedlivé dopravě. Kampaň rozjedeme velmi brzy. Tady vidíte naše logo a název kampaně. Dobře si obojí zapamatujte, protože na sociálních sítích to uvidíte velmi brzy. Jsou do toho zapojení všichni stakeholderi, všechny zainteresované strany, sociální partneři a tak dále. A cílem je šířit informace o těch nových sociálních pravidlech v rámci sektoru silniční dopravy. Máme čtyři klíčová témata. Vysílání řidičů, doba řízení a odpočinku, aktivity související s vymáháním a tachografy. Ke všemu budeme mít vysvětlující videa přeložená do všech jazyků. Hned jak ta videa někde uvidíte, tak budeme rádi, když je zhlédnete a budete je co nejvíce sdílet. Kampaň spustíme velmi brzy, jak jsem říkal, bude to 12. října a bude trvat zhruba 4 týdny. Tady vidíte, že kampaň doprovází důležité aktivity. Za prvé chceme říci, že kampaň přinášíme opravdu do samotných členských států. Děláme takzvanou roadshow. Aktuálně jsme zapojili 5 členských států. První informační sezení bude v Rumunsku 12. října. Následně budeme mít akce v Litvě a Lotyšsku, Polsku a Německu. Rovněž vyvíjíme materiály pro tuto kampaň. Ty jsou k dispozici na našem webu. Máme informační letáky, opět přeložené do všech jazyků EU, stejně jako některých jazyků mimo EU, konkrétně albánštiny, makedonštiny, turečtiny, ruštiny a ukrajinštiny. V letácích cílíme na řidiče a samozřejmě na ty země, ze kterých řidiči primárně pocházejí. Na dalším slajdu vidíte druhou část našich aktivit, což je spolupráce. Důležitým cílem ELI je podporovat správní spolupráci, spolupráci ve správní oblasti. Tento workshop je toho součástí. Naším cílem je opravdu asistovat komisi, vysvětlovat ta pravidla a vysvětlovat podrobnosti uplatňování pravidel v praxi.
My jsme udělali informační sezení o nových modulech systému IMI například 9. prosince 2021. Bylo to předtím, než se začala aplikovat nová pravidla pro vysílání pracovníků. Měli jsme tedy informační workshop o tom, jak ty nové moduly používat. Všechna videa jsou k dispozici na YouTube, na tom YouTubeovém kanále, který předtím zmiňovala Ivona, a jsou k dispozici právě ve většině vašich jazyků, takže se na ně určitě podívejte. Také jsme zorganizovali školení na využití toho deklaračního portálu ohledně vysílání pro silniční dopravu. Je to takzvaný portál RTPD a snažíme se pomocí toho zasáhnout všechny ty národní orgány, které s tím souvisí, které se toho účastní. A máme také výzvu k dodržování dobré praxe se zaměřením na silniční dopravu v roce 2022. Jde zejména o spolupráci mezi členskými státy, pokud jde o aplikaci těchto pravidel. A zase všechny relevantní informace jsou na našem webu. To je tedy kontext toho, proč jsme se zde dnes sešli, proč ten workshop pořádáme. A znovu opakuji, že orgán ELA existuje proto, aby pomáhal komisi, a komise, jak všichni víte, je hlavní orgán, který vyvíjí novou legislativu a pomáhá s interpretací pravidel. Nyní předám slovo kolegyni Evě Kačinské z Evropské komise. Respektive Evě Ptačinské, ano, Eva už je s námi, dobrý den. Doufám, že mě všichni slyšíte a vidíte. Teď mě na chvilku vyhodili tady z té online události, ale už jsem tady zase zpět. Děkuji vám za příležitost tady promluvit. Budu mluvit o kontextu balíčku Mobility 1. Jak víte, tento balíček byl přijat už před 2 lety a začal se aplikovat postupně. Pravidla pro dobu jízdy, dobu odpočinku, to byly jedny z prvních pravidel, které se začaly aplikovat hned po přijetí balíčku v roce 2020, a pak se začala aplikovat další pravidla. Vysílání pracovníků, přístup k trhu, přístup k profesi a tak dále. Takže ta sociálně tržní část, když to tak řekneme, toho balíčku už se teď plně aplikuje. Snažíme se zasoustředit na to, aby se pravidla aplikovala správně, aby se správně prováděla. Chceme vám tedy napomoci se správnou implementací všech pravidel. A ta je podmíněná tím, že všichni aktéři stejně rozumí těm pravidlům, že je stejně interpretují. A pak je budou moci dodržovat. A pak je tady samozřejmě inspekce a vymáhání pravidel napříč celou EU. Federico už říkal, že ELA toho dělá opravdu hodně. Snaží se pomoci úřadům v členských státech, ale i všem ostatním aplikovat pravidla. Spolupracuje na tom i komise, za nás je to tedy Generální ředitelství pro dopravu. Začali jsme s asistencí velmi rychle po přijetí toho balíčku Mobility. Vydáváme takové pokyny, anglicky tomu říkáme questions and answers. A ty jsou zaměřené na všechny, opravdu všechny, kterých se to týká. Cílem je zajistit, že pravidla se budou 100% dodržovat. Máme tedy ty takzvané Q&A, otázky a odpovědi, máme pokyny, školení, vzdělávací materiály, fact sheety a workshopy. Jako je tento? Tento je jedním ze série workshopů, které jsou určené pro úřady v členských státech.
ale doufáme, že je pro svoje dobro využijí všechny zainteresované strany, aby všichni vnímali pravidla stejně, aby věděli, jak je mohou dodržovat a jak se dají vymáhat. Pokud jde o vysílání řidičů, už máme dvě sady takzvaných Q&A, questions and answers. Doufáme, že to členským státům pomůže s transponováním pravidel. Deadline byl 2. února, ale některé členské státy to bohužel nestihly, což je velmi nešťastné, protože to samozřejmě má vliv na implementaci pravidel po celé EU, pak se prostě nedají konzistentně implementovat. Zmínila jsem dvě sady Q&As. Jedna sada se soustředí na transpozici a druhá se soustředí na aplikaci pravidel, pokud jde o dopravu zboží. A teď vydáváme třetí sadu, která se bude týkat cestujících. Pokud jde o přepravu osob, ta má svoje specifika, takže ne všechno se samozřejmě dá aplikovat na převoz zboží i osob. Proto tedy ta třetí sada otázek a odpovědí bude zasvěcená přepravě pasažerů. Snažíme se ilustrovat aplikaci toho pravidla pomocí scénářů. Ale ty scénáře nejsou hypotetické. My jsme je viděli v reálném životě. Opravdu k ním došlo. Jsou to scénáře, které nám popsali zainteresované strany. A víme, že je to něco, co se děje v praxi, takzvaně v terénu. V první sadě máme takové základnější scénáře. Já vím, že praxe je složitější, ale chtěli jsme si prostě nastavit nějaký výchozí bod a z toho se pak odpíchneme k diskuzi o složitějších situacích. Moje kolegyně Kateřina bude hovořit o základním přístupu k vysílání pracovníků a zmíní některé ty scénáře, ale jak říkám, to nebude z té třetí sady o přepravě pasažerů, protože náš kabinet to validoval teprve včera. Nicméně už těch scénářů základních máme asi 21. Ještě jsme to nepublikovali, ty otázky a odpovědi začneme to publikovat po tomto workshopu, mělo by to být k dispozici na webu do konce týdne. Nejdřív anglicky a pak se to přeloží do dalších jazyků EU. Další věc je studie o autobusech a autokarech. To je součástí balíčku mobility číslo 1. Chtěli jsme se podívat na specifika přepravy osob, která by mohla mít za následek to, že bychom ta pravidla museli trošku poupravit. Moje kolegyně bude tedy prezentovat zjištění té studie a pak to komise zahrne do svých dalších kroků. Ale už nechci otajňovat další tajemství a předám mikrofon své kolegyni. S těmi společnými pravidly, která se aplikují jak na přepravu nákladu, tak osob. A pak se budu soustředit právě na tu přepravu osob, která je klíčovým tématem dnešního workshopu. Jak Eva už řekla, ta pravidla vysílání řidičů a dalších operátorů v silniční dopravě jsou součástí balíčku mobility. Jde o směrnici 2020/1057, která byla přijata v červenci 2020 a vejde v účinnost 2. února 2022, respektive vešla už. Je to lex specialis,
To znamená, že ta úprava stanovuje konkrétní pravidla pro řidiče v silniční dopravě. Cílem toho lex specialis, tedy konkrétní úpravy, je zajistit dostatečnou sociální ochranu řidičů a odpovídající pracovní podmínky, ale zároveň zajistit samozřejmě dobré podmínky pro firmy a spravedlivé podnikatelské prostředí. Všechny tyto cíle jsou důležité. Vyslaní řidiči mají tedy právo na spravedlivou odměnu v té hostitelské zemi, kam jsou vyslaní. A součástí je harmonizovaný rámec administrativních požadavků. To znamená, máme takový checklist dokumentů, které ten vyslaný řidič má mít u sebe a je možné to zkontrolovat při silniční kontrole. Také bych chtěla zdůraznit klíčovou roli toho systému pro výměnu informací o vnitřním trhu a také nového veřejného rozhraní RTPD. Je to portál, kam budou řidiči nahrávat prohlášení o vyslání. Podíváme se teď blíže na ty administrativní požadavky. Co mohou ti inspektoři u silnice kontrolovat? Zaprvé ten operátor nebo řidič musí předložit prohlášení o vyslání. Směrnice specifikuje seznam věcí, které musí být v tom prohlášení, například identita řidiče, identita operátora, předpokládaný začátek a konec toho vyslání a SPZka. Prohlášení o vyslání musí být předloženo nejpozději v momentě, kdy začne to vyslání. Řidič by měl u sebe mít papírovou nebo elektronickou kopii tohoto prohlášení. Měl by mít také nějaký důkaz těch operací, a to může být například jízdní list nebo pro příležitostnou dopravu tedy anebo autorizace pro linkovou dopravu a také záznamy z tachografu, včetně těch symbolů jednotlivých zemí. Kontroloři u silnice tedy mohou toto po řidiči požadovat a mohou samozřejmě mu dát pokutu, pokud to prohlášení o vyslání není platné. Například už expirovalo. To prohlášení se tedy registruje na portále RTPD. A úřady hostitelského státu si ty dokumenty vyžádají přímo od operátora. Většinou je zajímá výplatní páska nebo nějaká zaměstnanecká smlouva. A pokud operátor neposkytne požadované dokumenty, do 8 týdnů, tak potom ten pravomocný úřad hostitelského státu může vyžadovat asistenta z té vysílací země domácí v uvozovkách, aby se ta situace vyřešila, aby toho operátora prověřil. Jaký je tedy model těch pravidel vyslání?
Operujeme tedy s termínem členský stát usazení, ten je definovaný v nařízení 1071/2009 a také se tedy rozlišuje mezi různými druhy dopravních operací, protože na některé se ta pravidla vysílání aplikují a na některé ne. Vlastně to obecné pravidlo, obecné kritérium pro to rozlišení je míra, do jaké funguje ten operátor nebo řidič na území hostitelského státu. Vidíme tady příklady situací, kdy se to považuje za vyslání a kdy se to nepovažuje za vyslání řidiče. Nejdřív tedy ty, které se za to nepovažují, to znamená dvojstranná přeprava nebo nějaké aktivity, které nejsou dvojstranné, ale jsou jenom v malé míře v kontextu jinak dvojstranné přepravy a tranzit. To všechno se nepovažuje za vyslání. A co je vyslání? To je ne dvojstranná přeprava nebo kabotáž. Takže toto už bylo velmi dobře prezentováno mou kolegyní Evou a přejdu na další slide. Takže zde máme, tady se zaměříme na přepravu pasažérů, osobní dopravu a to jak linkovou, tak i příležitostnou dopravu osob. A lex specialis se odkazuje na směrnici 73 z roku 2009 pro různé definice, jako jsou pravidelné linkové služby nebo příležitostná doprava nebo kabotážní přeprava. A také na dalším slajdu uvidíte konkrétní pravidla pro příležitostnou přepravu osob, což jsou místní exkurze. To jsou exkurze, které jsou zaměřené na osoby, které nejsou občany dané země a jsou poskytovány stejnými poskytovateli mezinárodních služeb a jsou jen ve stejném vozidle nebo v jiném vozidle, ale pro stejnou skupinu pasažérů. Další slide. Co se týká pravidelné linkové přepravy osob, podle pokynů máme přístup zastávek, ať už jsou dvojstranné nebo ne. To znamená kritérie, pokud jsou osoby vyzvednuty a dále vystoupí na stejné zakázce, anebo pokud jsou cestující vyzvednuty a vystoupí na jiné zastávce. A proč? Protože se jedná o právní jistotu, protože toto je jediný způsob, jak provozovatel dopravy bude vědět předem, jestli provozuje linkovou nebo příležitostnou dopravu a také zda, jak řidič bude vědět, jestli bude vyslán do zahraničí nebo ne. Nyní bych se chtěla prezentovat situaci, které se týkají jak výjimek nebo uplatnění pravidel pro vysílání řidičů. Další specifikum se týká dvojstranné přepravy
a situací, kdy řidič vyzvedává cestující v členském státě, kde provozovatel je usazen. Kdy vlastně cestující vystupují v jiné zemi, kdy řidič vyzvedává cestující v členském státě a dále je oni vystupují v domácí zemi. A v jakých případech jsou tyto pravidla aplikována na situace, kdy řidič vyzvedává cestující v domácí zemi pro účely místních exkurzí do cizích členských zemí. A tyto situace jsou konkrétně popsány v článku 1 směrnice roku 2022 na dalším slajdu uvidíme případy dvojsměrné přepravy pro linkovou i příležitostnou dopravu osob. A na druhém obrázku je situace, kdy vidíte, kdy řidič začne v Belgii a cestující vystupují v dalších dvou různých zemích. Takže se jedná o dvojsměrnou přepravu během jedné jízdy. Prosím, předchozí slide. Ano. Zde jsou příklady dvojstranné přepravy, které se týkají pouze příležitostných cest. A to jsou takzvaná uzavřená pravidla, kdy řidič začíná cestu v jeho členské zemi, kde je jeho operátor usazen a provozuje exkurze a cestující vystupují ve stejné zemi. A tyto cesty jsou předem naplánovány, jsou pro stejné zákazníky a jsou zaměřeny na dvojsměrnou přepravu. Takže tato dvojstranná přeprava nemá důvod, proč by byly jakékoliv výjimky, kdy situace je prakticky stejná jako v předchozí dvojsměrné přepravě. Takže tady máme situaci, kdy je jedna dodatečná dvojstranná přeprava povolena a má výjimku. Je to situace, kdy řidič provádí jízdu dvojstrannou přepravou, vyzvedává pasažéry jednou a vyloží je jednou, ale projíždí jinou zemí. Jsou tu jiné pravidla pro přepravu zboží, ale pro
jiné pravidla pro přepravu osob, pro výjezd anebo zpáteční jízdu. A nebo jednu dodatečnou dvojstranou operaci pro výjezdy, kdy při výjezdu nejsou žádné dvojstranné aktivity. A není tam možnost povolení jakýchkoliv výjimek. Samozřejmě jsou zde i výjimky pouze za podmínky, že řidič neposkytuje dopravní službu mezi dvěma místy v jedné zemi. Tak transit, to je velmi snadná situace. V případě transitu se neuplatňují pravidla vysílání. Řidič projíždí prostě územím jedné země nebo více zemí bez toho, že by někde nabíral nebo vysazoval pasažéry. A samozřejmě nějaké hygienické pauzy pro řidiče i pasažéry, zastavení na čerpací stanici nebo obecně prostě pauzy se samozřejmě nepočítají v tomto případě, když jde o tranzit. Tak a teď tady máme právě ne dvojstranou přepravu, to spadá do vysílání a to znamená, že v hostitelské zemi dochází k lokálním jízdám bez toho, že by se nakládali nebo vykládali pasažéři v tom členském státě usazení, to znamená v tom původním členském státě. Takže dejme tomu, že ten řidič třeba přeletí z jedné země do jiné země a tam potom v hostitelské zemi dělá různé jízdy. To je úplně jiná situace, než když ten řidič vyjede z té země usazení. Protože tady, když tam takhle přeletí a pak tam funguje, tak je jasné, že ten vyslaný řidič vlastně soutěží s ostatními řidiči na tom místním pracovním trhu, nebo je jim prostě konkurentem. A takže jasné, že se to musí klasifikovat jako vysílání pracovníků a nelze na to udělat výjimku. Další slide, prosím. Další slide je o typických kabotážních operacích, kdy jsou cestující, naložení a vyloženi v tom samém členském státě v rámci klasické linkové přepravy. A tady je vlastně situace stejná jako u přepravy zboží. A je to tedy příklad vyslaného pracovníka. Tak to je ode mě vše. Děkuji vám za pozornost. Služby přepravy osob regulované směrnicí 561, kde jsou stanovená pravidla pro každodenní pracovní dobu a cílem je analyzovat konkurence mezi různými
provozovateli dopravy a dodržování pravidel bezpečnosti. Toto se uplatňuje téměř stejně pro přepravu zboží a přepravu osob. Takže sektor se nám zasílá různé připomínky týkající se konkrétních situací. A to má politický význam v kontextu vyjednávání a balíčku jedna. Je zde snaha analyzovat balíček a proto revize směrnice, která je zaměřená na přepravu osob autobusovou dopravou. Je zde kompromis odstavci 8 od paragraf 1. Byl představen tento odstavec, kterým je požadováno, aby komise specifikovala pravidla pro příležitostnou přepravu osob. Další slide. Takže jaké jsou tyto konkrétní situace příležitostné přepravy osob? Je to velice odlišné od přepravy zboží, ale i pravidelné linkové přepravy osob. Takže příležitostná přeprava se týká hlavně turismu a je to velice sezónní záležitost. Má určité hlavní časové období a dále klidová období během roku v tomto sektoru. Jsou to obvykle krátké cesty, které řidiče obvykle řídí 8 hodin a zřídka, kdy řídí v noci. A často mývají velice podrobně naplánované itineráře, takže tam je rozvrženo trasy a je to prostě cílené na potřeby zákazníků, čili cestujících, na různé přestávky nebo prostě cestu, kterou podniknou. Dalším bodem je rozdíl mezi v rámci této příležitostné přepravy, co se týká domácí nebo mezinárodní. Takže pro mezinárodní přepravu se platí pouze článek 8.6a. Takže řidič v této situaci může řidič odložit svoji povinnou přestávku o 24 hodin, například při výletě 100 kilometrů dlouhé cesty mezi Belgií a na tuto cestu se vztahují pravidla pro 12-denní cestu. Ale protože se jedná o cestu v rámci jedné země, tak tam nejsou žádné výhody
this is between this well in the context of je to v kontextu příležitostné operací příležitostné přepravy. The fourth, next slide please. We have dále tu máme the impact assessment procedure cvičení pro hodnocení nebo posouzení právních požadavků, vyhodnotit konkrétní pravidla, jaká musí být uplatněna pro příležitostnou dopravu osob. Najali jsme externí společnost a dále při hodnocení dopadu byla proběhla řada konzultací, byly to často veřejné konzultace. A během roku 2021 jsme měli 87 komentářů od veřejných autorit a investorů do tohoto průmyslu a unii. A nová konzultace byla zahájena v období od listopadu 21 do února 22 a měli jsme 170 odpovědí. A dále jsme provedli různé rozhovory víceméně osoby nebo organizace, které odpověděly a reagovaly na konzultace, se hlavně zaměřovaly na asociace provozu dopravy, silniční dopravy, autobusové společnosti. A dále proběhly případové studie zaměřené na malé nebo prostřední provozovatele v různých členských zemích. Identify the main problem drivers. A v rámci toho posouzení dopadu jsme identifikovali hlavní problémy řidičů a jaké to má implikace tedy. Jak vidíte na tomto slajdu, máme tady takový rozpor mezi podstatou těch příležitostných služeb a pravidly pro pauzy a odpočinek. A taky s tím souvisí to, jak se přistupuje k mezinárodním a místním operátorům a řidičům. Pro operátory je problematické zorganizovat efektivní a vysoce kvalitní služby. A ta situace s pravidly týkajícími se pauz a odpočinku jasně ukazuje, že to vlastně neodpovídá potřebám té příležitostné dopravy. A to ovlivňuje samozřejmě podmínky práce řidičů. Řidiči jsou hodně vystresovaní a unavení, protože nemohou uspokojit ty pasažéry, protože jim nemohou poskytnout službu, kterou potřebují, a to pak samozřejmě snižuje atraktivitu profese řidiče a zhoršuje to bezpečnost na silnicích. Operátoři i řidiči během těch konzultací říkali, že
mají problémy dodržovat ta pravidla, že je to pro ně těžké, že jsou mezi dvěma mlýnskými kameny, buď uspokojí potřeby zákazníka a nebudou dodržovat pravidla, anebo ta pravidla dodrží, ale zákazník nebude spokojen. Také je tady nedostatečná poptávka, nedostatečné investice v tom sektoru příležitostné dopravy pasažérů. Takže to jsou implikace, které musíme řešit. Jaké jsou cíle naší iniciativy? Jaké jsou cíle těch nových pravidel? Máme obecné cíle, to znamená zajistit spravedlivé, efektivní a vysoce kvalitní služby příležitostné autobusové a autokarové dopravy a konkrétně to znamená zlepšit pracovní podmínky řidičů, včetně stresu, únavy a samozřejmě zlepšit i bezpečnost na silnicích. To jsou obojí validní důvody. Chceme tedy flexibilnější rozložení těch pauz a odpočinku, včetně toho pravidla o 12 dnech. A chceme také propagovat rovné zacházení mezi mezinárodními a místními poskytovateli těch autobusových a autokarových služeb. Impact assessment exercise could inform us that posouzení dopadu, které jsme provedli, nám ukázalo, že zejména malé a střední firmy čelí složité situaci a že malým a středním podnikům by opravdu velmi pomohlo více než velkým firmám třeba, kdybychom zavedli adekvátnější pravidla pro tu příležitostnou dopravu. Další slide, prosím. Velmi stručně popíši různá opatření, o kterých teď hovoříme. Není to žádné tajemství. My už jsme je zveřejnili v rámci toho úvodního posouzení dopadu. Taky jsme to prezentovali během zacílených rozhovorů. Možná tam došlo k nějakým drobným úpravám a kompenzačním opatřením, která byla přidaná. Ale celkově se dost podobají tomu, s čím jsme pracovali během toho posouzení dopadu. Týká se to tedy pauz a pokud jde o pauzy, chceme umožnit flexibilní rozvržení pauz. To znamená nejenom možnost rozdělit si pauzu třeba na 30 a 15 minut, ale také na třeba 3x 15. A další možnost je úplně pružné rozložení pauz. Takže by řidič mohl být třeba mini pauzy o 5 minutách. S tím, že to zastřešující pravidlo je prostě 45 minut pauzy celkově po 4,5 hodinách řízení. A pokud jde o ten denní odpočinek, ten by bylo možné odložit za podmínky, že ta cesta trvá déle než 8 dní. A že celkový čas řízení za den je méně než x hodin.
tady je více možností. Dá se to odložit o 1 hodinu, pokud ten denní čas řízení není vyšší než 7 hodin. To znamená 1 nebo 2x třeba během 8denní cesty, a nebo by se ten delší odpočinek dal odložit o 2 hodiny, pokud ten řidič ten den nebude řídit déle než 5 hodin. A zase by to odložení mohlo proběhnout 1 nebo 2x během obdobné cesty. Potom tady máme tedy to pravidlo 12 dní. Tady je několik variant. Zvažujeme několik možností. Chtěli bychom opravdu sladit ty domácí a mezinárodní služby, aby se na obě vztahovaly stejné podmínky. Také chceme odstranit tu podmínku jedné služby, když používáme pravidlo 12 dnů, jedné zakázky. Dejme tomu, že řidič vozí skupinu 6 dní a pak vozí dalších 6 dní druhou skupinu turistů. A pořád by se na něj vztahovalo to pravidlo 12 dnů, takže už by tam nebyla ta podmínka, že to celé musí být jedna zakázka těch 12 dní. Další věc je odstranění extra kompenzačního odpočinku po tom dní, pravidle 12 dní. Dnes řidič musí mít pravidelný odpočinek, pravidelný týdenní odpočinek předtím, než zahájí další zakázku. A my přemýšlíme o tom, že bychom to odstranili, ten kompenzační odpočinek po 12 dnech. A další možnost je rozložit ten týdenní odpočinek na 10denní referenční období pro ty domácí služby. To tedy není úplně sladěné s mezinárodními službami příležitostné dopravy, ale usnadnilo by to situaci domácím operátorům. Mohli by vyhovět poptávce na vrcholu sezóny a mohli by si tedy jednodušeji zorganizovat ty zakázky, a řidiči by to umožnilo využít týdenní odpočinek, který bude delší. Strávili by více času s rodinou, více času v kuse. Dnes, když jedou na cestu delší než 6 dnů, tak ten řidič potom musí strávit ten odpočinkový čas vlastně na cestě. A to flexibilnější 12denní pravidlo a flexibilnější pravidlo těch 10 týdnů. Obě tato pravidla, kdyby byla pružnější, tak by řidičům umožnila strávit více času s rodinou, protože by si to seskupili tak, jak potřebují, a taky by se tím vyřešil problém nedostatku řidičů. Protože operátoři už by nemuseli zaměstnávat druhého řidiče, zejména ti menší. Ti by si mohli rozšířit rozsah služeb. Mohli by poskytovat i delší cesty, protože teď, když máme zakázky, které neumožňují zaměstnání druhého řidiče, tak ta malá firma
je v podstatě nemůže poskytovat, protože jsou drahé. A zákazník nechce platit za žádný další extra den, protože druhý řidič zvyšuje cenu té zakázky. Takže naopak, pokud na té zakázce musí být druhý řidič, tak malá firma ji neposkytuje, protože zákazník to nezaplatí. Dál bych chtěla říci, že v současné době máme nařízení komise, které se zvažuje, kdy skupina těchto opatření týkajících se přestávek a odpočinkových období. V současné době je to raná fáze, abychom mohli skutečně říci, která bude preferovaná možnost, ale v současné době zatím stále probíhá vyhodnocování, ale chtěla bych zhodnotit dva aspekty ohledně této možnosti. Takže první je, co se zvažuje, že ne všechny nařízení budou implementována, protože některé se kontraindikují. Musíme vyvážit nebo najít balanc mezi pracovními podmínkami a obchodními zájmy firem. Takže všechny možnosti nastavení pravidel a důležitý faktor skutečný stres pro řidiče, kdy tato pravidla nezvaží žádné změny pro maximální dobu řízení nebo minimální období odpočinku a přestávek. Oni pouze zvážili flexibilitu, jak distribuovat přestávky, například začátek zahájení jízdy, začátek první přestávky během dne. Tam není žádná flexibilita, není tam žádná změna základních pravidel. A další kroky máme v úmyslu prezentovat do hodnocení dopadu a zprávu po vyhodnocení v listopadu. A v prosinci proběhne schůzka komise, a to znamená, že pokud vše půjde dobře, budeme schopni prezentovat návrh na směrnici 36 během příštího roku. Takže to je z naší strany všechno. Děkuji vám za pozornost. Pokud máte jakékoliv... Já jsem rád, že jsem tady. Nejdříve jmenuji se Seamus Lynch. Pracuji v týmu, který je zodpovědný za inspekce, který je součástí panelu vymáhání uplatňování zákona. A co se týká aktivit, které jsme tento rok vykonávali, nejprve bych chtěl upozornit na podporu, kterou jsme schopni poskytnout členským státům. A co se týká mezinárodního uplatňování zákona, takže další slide, jak tady vidíte, ELA má speciální mandát, co se týká sociálního zajištění mezinárodní přepravy a konkrétně přestávek v silniční přepravě a vysílání řidičů.
balíčky mobility v nedávné době představily závažné změny pravidel. A hraje velice proaktivní roli v rámci členských zemí pro uplatňování pravidel. A co se týká organizací v jednotlivých zemích, naše organizace se snaží poskytnout podporu při vzdělávání, školení organizací v jednotlivých členských zemích. Takže co se týká pracovní mobility, je tam řada problémů. Je zvýšená potřeba inspekcí, například co se týká skořápkové společnosti, práce na černo, falešné agentury zprostředkující brigády a organizace pro vynucování zákona by mohly pomoct vymítit tyto nekalé praktiky a s pomocí řadou partnerů zlepšit bezpečnost dopravy a blahořidičů. Takže základní směrnice měla za úkol poskytnout koncept operační podpory v přípravě, koordinaci a následném uplatnění pravidel a organizátoři poskytují také finanční pomoc, co se týká výkladu zákona nebo tlumočení a různých akcí nadnárodních řízení. Překlady různých dokumentací týkajících se právních záležitostí a právní poradenství. Takže během roku 2022 bezpečnost na silnicích v únoru jsme přispívali k akci pro zlepšení bezpečnosti s organizací Roadball, což zahrnovalo mezinárodní inspekce a ve spolupráci s organizacemi jednotlivých členských zemí. Takže jsme zapojili inspektory bezpečnosti práce a během toho týdnu v únoru se do akce zapojily různé pozorovatelské organizace Řecka, Cypru, Itálie, Malty, Španělska a Slovenska a dále pozorovatelé z Belgie a dalších zemí. Další týden akcí Roadball se konal v červnu 2022 a tady jsme měli zvýšenou účast organizací z členských zemí, co se týká statistik za celý týden, vidíte širokou účast národních úřadů a organizací. Bylo zapojeno více než 226 kontrolních úředníků a 69 pozorovatelů z 34 organizací. Tady ukazujeme porovnání akce mezi únorem a červnem. Únorové statistiky jsou znázorněny fialově, červnové, modře. V únoru jsme měli, jak jsem řekl,
se zúčastnily 4 členské státy a nakonec to tady bylo 11 účastníků. V červnu účastníků počet stoupl na 17 a proběhla řada kontrol, jak vidíte, Francie, 4 v hostitelských zemích, takže celkový počet účastníků byl 17. Tady máme poslední týden akcí, který proběhne příští týden, čili od 10. října. A jak vidíte, budeme mít země, které budou hostit pozorovatele, jsou Belgie, Bulharsko, Dánsko, Finsko, Francie, Rumunsko, Slovensko. A dále účastníci, kteří se zúčastní jako pozorovatelé a také jako hostitelé, takže celkem tedy se zúčastní 15 členských států. Říjen bude velmi rušný měsíc. Podporujeme různé kontroly na silnicích v Belgii. Máme různé pozorovatele a od 25. 26. února října budeme mít pozorovatele v dalších zemích. Doufáme, že se znovu setkáme v listopadu, kdy znovu předsníme naše cíle pro další rok a další kroky, které chceme podniknout v roce 2023. Neděláme jenom tyhle ty akční týdny, které jsem zatím popisoval. Na posledních slajdech máme i jiné aktivity v průběhu roku. Konec března, začátek dubna. Tady vidíte, že jsme dělali společné kontroly Nizozemska a Bulharska. V červnu jsme udělali zacílenou inspekci firmy, spolupráce Belgie a Bulharsko. A v červnu další spolupráce Belgie a Bulharsko, byla to silniční kontrola. Společná kontrola Nizozemsko-Bulharsko se soustředila na firmu, o které jsme se domnívali, že to je skořápková firma. Využili jsme ty přidělené národní experty, které máme k dispozici, a bylo to velmi úspěšné. Pokud jde o zacílenou inspekci firmy, to byl celkem velký případ, možná jste to viděli v médiích, já to jenom krátce popíšu. Byl to případ, který začal už v roce 2017, téměř před 5 lety. A federální belgická policie se několikrát pokoušela získat informace o jisté skupině v Bulharsku. Připravily se nejrůznější právní dokumenty, žádosti o stíhání. Všemi možnými prostředky jsme se snažili to nějak dotáhnout. A bylo to velmi náročné, ale naštěstí teď právě díky těm přiděleným národním expertům, které máme z Bulharska a Belgie, jsme zvládli udělat společnou inspekci v Bulharsku. Díky tomu naši belgičtí kolegové mohou pracovat nebo pokračovat ve své práci a zajistit práva řidičů, o které šlo. A ta třetí věc, silniční kontrola v obci Zebruga v Bulharsku. Tam jsme tedy zastavovali řidiče a cílem kontroly bylo otestovat
nová pravidla nového balíčku mobility. To znamená, že řidič nemůže mít ten týdenní odpočinek ve své kabině, v kabionu, a že se musí pravidelně vracet do své domácí země alespoň 8 týdnů poté, co z ní vyjel. A máme zajímavé výstupy z té kontroly. Ze 153 vozidel, které jsme zkontrolovali ten den, jsme zaznamenali více než 100 porušení. 66% řidičů vlastně porušovalo to pravidlo, že nesmí ten pravidelný týdenní odpočinek mít u sebe v kabině. A pak jsme přišli i na nějaké případy, kdy to vozidlo se nevrátilo do své domovské země alespoň 8 týdnů poté, co ji opustilo. To nám ukazuje, že ano, balíček mobility tady sice máme, ale jednoznačně máme problémy s jeho dodržováním. Než skončíme, tak bych chtěl říct, že samozřejmě si uvědomuji, že toto je workshop na téma přepravy cestujících. Vím, že nemám detaily o kontrolách souvisejících s přepravou pasažerů. Takže možná jsem se na to tolik nesoustředil ve své prezentaci, nicméně my už teď to řešíme se Svenem z Roadpolu, toto téma, jak bychom v něm mohli pokročit, a doufáme, že s ním v budoucnu něco domluvíme. Nejspíš to bude na začátku dalšího roku, ale myslím si, že Sven je tady s námi připojen. A možná by o tom také chtěl říci pár slov, jak toto téma budeme chtít řešit. A ještě než se vypnu, tak bych chtěl rozhodně tady vyzvat všechny přítomné, aby nám sdělili všechna svoje stanoviska nebo příklady dobré praxe, jestli nějaké máte, jak řešíte to vymáhání těch nových pravidel ve svých zemích. Prosím, podělte se o to. Na jednom setkání, ze kterého jsem si odskočil. Děkuji za slovo a děkuji za tu dobrou zpětnou vazbu od Seamuse ohledně toho akčního týdne. Já se tedy jmenuji Sven Kiliansem z Německa a pracuji pro Roadpol, což je evropské sdružení dopravních policií v podstatě. A naším hlavním úkolem je zredukovat vážné, zejména smrtelné nehody po celé Evropě. A máme členy z téměř všech členských států Evropské unie, ale i z jiných evropských zemí. V rámci Roadpolu sdílíme nejlepší praxi a děláme společné kontroly a samozřejmě řešíme všechno možná dopravní témata. Máme několik pracovních skupin. A jedna z těch pracovních skupin se věnuje kamionům a autobusům a řeší tachografy, manipulace s tachografy, pauzy, odpočinek a ano, další věci z toho balíčku mobility. Pokud bych měl okomentovat, co řekla Eva, tak bych chtěl říct, že ano, že komise nás velmi podpořila. Už od začátku, kdy se ten balíček mobility začal řešit, tak nám velmi asistovali. Jsme součástí té expertní skupiny, neustále se nás někdo ptá na náš názor právě v rámci těch otázek a odpovědí, Q&As, v rámci toho oficiálního procesu. Komentování samozřejmě nemůžu hovořit za členský stát, to samozřejmě nemám v kompetenci, ale za nás jako jednotlivé odborníky můžeme říci, že je to dobrý proces a opravdu se upřímně všichni snažíme najít nejlepší řešení. Máme tady ten týden Truck and Bus Week věnovaný kamionům a autobusům, ale také kontrolujeme třeba, jestli jsou lidé přepásaní v autě bezpečnostním pásem,
A když jsme připravovali ten týden kamionu autobusu, tak jsme si říkali, jak můžeme spolupracovat s Elou. A já si myslím, že na to bylo, že to byl první ročník, tak to bylo velmi dobré. My se Seamusem sice známe už 10 let, ale Seamus je teď nově v organizaci ELA, protože ta organizace je nová, neexistuje příliš dlouho, takže to pro něj byla nová zkušenost, tady ten první ročník. Ale jak už tady bylo řečeno, právě jsme se teď soustředili na tu přepravu zboží v rámci toho akčního týdne a příští rok se chceme zaměřit na přepravu osob. Není vždycky snadné jako policista zastavit autobus, protože nevíte, jestli vám zastaví. Což není výmluva za všechny naše kolegy, ale jenom chci ilustrovat, že když zastavíte kamion, tak před vámi stojí jenom jeden člověk, ten řidič, ale když zastavíte autobus, tak je to mnoho lidí. A pokud jsou to příležitostné služby, tak to může být autobus plný seniorů, kteří jedou za památkami, anebo to může být taky autobus plný opilých fotbalových fanoušků, kteří se vrací ze zápasu nebo jedou na zápas. Takže není to tak snadné jenom říct, udělejte kontrolu autobusu, protože s tím zastavováním je problém, někdy ten řidič chce dál jet, protože má právě harmonogram těch pauz. A v mém spolkovém státě v Německu máme speciální jednotky na ty autobusy. A policie je vlastně speciálně vyškolená na to, aby kontrolovala přepravu osob. A máme na to vyhrazené týdny, takže jeden týden na přepravu osob, jeden týden zaměřený na tachografy, jeden týden zaměřený na pauzy a odpočinek. Takže to zaškolení dopravního policisty nějakou dobu trvá, zejména když se z něj má stát odborník na inspekci přepravy osob. Když přišel ten balíček mobility, tak jsme byli uprostřed covidu, nemohli jsme dělat školení osobně. Myslím si, že do budoucna to tedy bude lepší a budeme mít lépe vyškolené policisty v terénu na silnici. A to zatím mluvím samozřejmě jenom za německé policisty. Myslím si, že budou motivovaní častěji zastavovat ty autobusy s pasažéry. Doufáme, že příští rok se nám to podaří. Děkuji všem, kteří zorganizovali tuto diskuzi a všem kolegům v zadní kanceláři a kontraktorům, kteří podpořili na toto onlineové tlumočení. Jedna závěrečná poznámka. Budeme mít další schůzky pro školení, ne nezbytně pro přepravu osob, ale zaměřenou na přepravu 15. listopadu, co se týká odpočinku v kabině nákladních vozidel. V tomto školení budete informováni v rámci programu školení a bude zde dále prozkoumána funkčnost pravidel pro dopravu a pracovní podmínky řidičů, což je velice důležitá součást která dále doplní dnešní diskuzi.
bude vypracována analytická zpráva, ve které se zaměříme na problematiku spolupráce a hlavní úkol kompetentních úřadů v jednotlivých zemích a implementaci pravidel na mezinárodní úrovni, a tato zpráva bude platformou pro další budoucí práci. A jakmile budeme mít výsledky této studie, tak je všem budeme distribuovat. A děkuji všem za čas během dnešní, za účast na dnešním setkání. Co se týká regulování silniční přepravy osob, budeme pracovat na dalších směrnicích nebo updateování směrnice pro budoucnost. Děkuji a uzavírám tímto dnešní schůzku. Přeji vám příjemný oběd a děkuji za účast a organizaci. Naschledanou.